Variabilita chůze je fenomén, který ztrácíme v upraveném prostředí a je dobré se tomu trošku věnovat. Je jedna činnost, která to podpoří. Přišli byste na to, jaká? Teda chůze v terénu, ano. Ale ještě jiná činnost. Tanec. Tanec. Ano. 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 A tanců máme mnoho, takže jako není potřeba být ve stereotypu a někdy si zatancovat v obýváku je moc příjemný. Jo, že prostě vyjít z toho stereotypu. To je vlastně, civilizace nás mění v to stereotypní. A je potřeba vlastně trošku aktivně pracovat na tom, abychom nebyli všichni jako z linky, z pásu. Jo, takový. Vždycky stejný. To není fyziologický, ani logický, ani hezký, ani přirozený. Jo? Takže tanec je jedna z činností, kterým bychom se mohli věnovat. A zejména, když je to právě trochu variabilní. Takže znát více tanců, ne jenom jeden. Tak. To je vlastně oblast kyčlí. A dostáváme se do oblasti pánve. A tam už se vlastně pánev je taková mísa, ve které spočívá trup. A v trupu my máme 4 končetiny, které jsou jako kosti, svaly, klouby. Cévy, samozřejmě nervy, ano. Ale tím je to hotovo. Ale tady, případně i tady teda, máme ještě něco uvnitř. Jo? A v trupu máme spoustu vnitřních orgánů, které pro svou práci potřebují vlastně určitý prostor. Ten může být do jisté míry proměnlivý, ale má to své meze. A když si představíte, že teda já někdy žasnu, kolik vlastně lidi dokážou ten trup rotovat při chůzi. Teď jsem to možná ukázala docela dobře. Jo. Bylo to vidět, že se kroutím. Ano. Do určité míry samozřejmě taková mírná rotace toho trupu k tomu patří. Ale když to jako přeženeme, tak ten vnitřní prostor se začne ždímat. Jo, ten je vlastně zúžen. Jenomže chůze je aktivita, která potřebuje co? Pro svalovou práci potřebujeme kyslík, krev, jo, my potřebujeme, aby ta krev proudila a donesla tam ten kyslík a ten kyslík získáme z čeho? Z dechání. Tak, a teď se zkuste si takhle jako se natočit, jo, vyždímat si trošku ten trup a zůstaňte tam a zkuste se nadechnout, jako zkuste prodechnout. Jak se vám dýchá? Jo, a teď se postavte takhle doprostřed. Jak se vám dýchá? No, jo, je toho trošku víc, že jo? Jo? A teď si přičtěte, děkuju, to byl jenom experiment, abychom jako pochopili, že když se teda takhle ždímáme, tak toho prostoru ubývá. A tím taky ubývá vlastně toho zásobení, toho proudění, toho kyslíku. Vlastně je to náročnější. Jo? Pak potřebujeme, když je to náročnější, víc síly, ale o to víc si ubereme toho dechu, jo? Že je to taková jako trochu spirála. A to není úplně prospěšný. Takže když si chcete šetřit síly a opravdu se dobře prodýchat, tak vlastně ten klidný trup je výhoda. Ale to potom ten krok musí se dít jako někde tady a jenom
pomůžou ty horní končetiny, ale pořád může ten trup být vlastně velmi v klidu. Já půjdu zase na molo a zkusím, anebo já to udělám takhle, protože naberu rychlost. Kameraman mě má? Jo, dobrý. Tak já naberu rychlost, abyste viděli, že vlastně ten trup může být úplně v klidu. Já můžu být tichá a můžu být hodně rychlá. A ještě tady klidně hovořím, protože mám plný dech. Jo, já bych vám tady mohla i zaspívat, kdybych věděla, co, tak by to šlo. Jo? A vlastně se ani moc nezadýchám. Jo? Mám to zkusit jinak. Tak jo, tak. No tak, já vám toho moc nepovím teď, protože vlastně to skoro nejde. Jo, já se vlastně nemůžu nadechnout a už jsem udechla. To je nepříjemné. Chcete si to zkusit? Dobře a špatně. Tak a tak. Jo? Neříkejme dobře a špatně, protože jako tím si... Ona je to cesta. Protože mě to baví, ta chůze, tak si na tom pracuju a objevuju, co se děje. Jo? A vlastně to, že mám úplně volný trup a můžu mrskat končetinama a vlastně jsem docela stejně rychlá jako ty, co se strašně dřou, je zajímavý experiment. Jo? A když to praktikuju už několik let, tak jako mi to docela funguje. Ale zkuste si to jenom. Jo? Zkuste jít napřed tak, jak jste zvyklí, abyste vůbec věděli, co je vaše základní, jak vlastně chodíte. A potom si zkuste uklidnit ten trup a vlastně pohybovat končetinami. Co dýchání nosem přitom? Děkuju za otázku. Děkuju za otázku. To je dobrý ten dlouhý krok. To máte hezký. No a musím vás moc pochválit, protože vlastně ta tichost je tady výrazná. Tady skoro nikdo už nedupe. A zkuste si rychlou chůzi. Jo, teď musíte být jako na tom Václaváku, abyste... při té rychlé chůzi zkuste, ten první trik je, že prodloužíte krok, ale zkuste ho malinko zkrátit. Tak, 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 tak. A ta frekvence může být ještě větší. Klidně, zkuste to, to je hodně legrační. Jo, to je ono. Ano, to je gejša. To je gejša. Zkuste si gejšu. Tak, děkuju, zastavíme se. To je dobrý, co? Jasně, tam potřebujete práci těch nohou. Tam jako je to pro ty nohy nejnáročnější, ale vlastně tady je úplný klid. Jo, což je... Teď si s tím hrajeme, protože tou hrou vlastně něco objevujeme. Jo, těch možností je strašně moc. A každá situace může vyžadovat něco jiného. Jo? Ale právě ta gejša, to může vypadat až takhle. Jo, já vlastně zůstávám. Jo? A dá se to uchodit skoro jenom z nohou. Pacienti skutečně s těžkými koxartrózami dneska už nevidíme. Tohle jsem pochopila, když jsem pracovala s paní Marií. To bylo přes 90, když jsme se poznali a měla obou stranou úplnou artrózu, takže ty kyčle se nehýbaly vůbec.
a kolena už taky skoro ne. A ona chodila takhle. Jo, protože... A šlo to. Jo, to bylo jako zajímavý pro mě, a tak jsem to vyzkoušela. Jde to. A je to zajímavý. Jo? Moc hezká otázka tady padla, jak je to s dýcháním nosem. Nos máme na dýchání. Nos nám Pán Bůh tady takhle udělal a vdechl nám tam dech. Jo? Ústa jsou na jídlo, pití, na mluvení, na zpívání. Tím pádem taky jimi můžeme dýchat, a když se noc ucpe. Ale vlastně nos je ta cesta, kudy dýcháme. Má to i svoje důsledky vlastně velmi pravděpodobně, že to stimuluje mozek. Protože vlastně v nose vystupuje čichový nerv přímo z mozku. V nose máme přímé spojení vnějšího světa přímo s mozkovou strukturou. Jo, to je jediné místo, kde vlastně mozek je venku. A je to fyziologické. A tím, jak dýcháme nosem, tak vlastně vdechujeme jinak teplý vzduch, a vydechujeme jinak teplý vzduch. Leda, že jsme v 37 stupních nebo někde tam, tak tam je to stejný. Ale jinak vlastně ta teplota vnější a vnitřní je odlišná. A to pravděpodobně působí stimulačně. Také jsou takové úvahy o tom, že děti s chronickými rýmami jsou trošku obleněnější. Obleněnější. Já nechci říct, že mají nižší IQ, protože tomu nevěřím. Ale tak jako, že jim někdy to dochází trochu pomalejc. Víš? To je obleněnost. Jako, že jsi taková jako přikrytá. To jsem teď. No, právě. takže prodýchni si nosem a už to bude dobrý. Takže dýchání nosem, ano. A zajímavé je samozřejmě, když je ta velká zátěž fyzická a pak už to neudýcháme, tak přecházíme, protože ten odpor úst, dýchání ústy má nižší odpor. Takže samozřejmě při velké námaze tu pusu otevřem. To samozřejmě. Ale není to ta prvotní cesta a dá se to trénovat. Jo, že když si na to dáváte pozor, abyste dýchali nosem, tak vlastně tu toleranci, kdy otevřete pusu, tak pozdějíc. Jo, to se dá, prostě ta průchodnost toho nosu se dá i vycvičit. Tak. Takže, máš otázku? Ty jsi nám jednou říkala, že pokud váháme, kdy otevřít ústa, jestli už je ten čas, už to neudýchám, tak raději máme zpomalit tempo, abychom to ještě udýchali nosem a přizpůsobit vlastně tempo dechu, pokud je to možné. Děkuju, to je důležité téma, ale když chci chytit ten vlak, tak je to jedno. Trénujeme teď. Ano. Je zajímavý experiment, v rámci jednoho kurzu ho děláme pravidelně, a to je, když někam jdeme, tak vlastně jdeme a na ten dech nehledíme. Takže podřizujeme ten dech tomu, že tam chcem dojít. To je běžné. A ten experiment spočívá v tom, že je to cesta terénem, a máme podřídit tu chůzi tomu dechu. A to je velmi zajímavý experiment, protože se nám ukáže, aha, ono to nejde tím nosem, musím už něco udělat, musím zrychlit dech, musím s ním. Takže
jít terénem a uchovat si úplně klidný dech, zjistíte, že začnete chodit různě. Protože ten terén třeba stoupá, klesá. Když jsme to dělali na Hájence, tak to byla dlouhá cesta a byla někdy do kopce, někdy z kopce. A to bylo hodně zajímavé, protože z kopce se to dalo zrychlit a vůbec nic se s dechem nedělo. Do kopce jako to rychle člověk zjistil, že musí zpomalit nebo zkrátit krok. Právě, že začne vlastně objevovat, že můžeme přizpůsobovat různě a nemusí na to vždycky doplatit dech. A to je třeba důležitý objev. Jo, že vlastně my podřizujeme všechno, co děláme, tomu, co chceme. A vůbec nehledíme na to, jak se nám při tom daří. A to je, myslím, asi tak, jako takový ten zajímavý pohled, když si s tím začnete hrát a objevovat, tak můžete zjistit, že vlastně, když si s tím pohrajete díl, tak zjistíte, že můžete ve větší pohodě dosáhnout stejného výkonu a je vám líp. A když prostě zůstaneme v tomhle tom, tak jsme v tom uvězněný a není nám pomoci. A jsme jako lev v kleci, jo? Vidíte to? Jako... To je taky důsledek, když jako jdeme takhle, že vlastně se předkláníme. Jo? Zajímavá věc je, když si všimnete, že musíte koukat dolů. To učím studenty, že to je skoro diagnostické pozorování. Lidi, kteří musí koukat před sebe na zem, co jim chybí? Vidoucí nohy. Jo? Ale ta noha, když cítí, tak ona ví. Ona ví líp než ty oči. Aha, tady zastavím a tam nešlápnu. Jo, a to je právě bosá noha samozřejmě o to víc. Tím je to zajímavý. A já jsem si uvědomila, já koukám do nebe a jdu. Prostě, protože ty nohy vidí. Ano. Samozřejmě ne v těžkém terénu. Tam, ale a je přesto. Ta noha, když vidí, tak vám uspoří spoustu a nemusíte chodit takhle. Tohle to je, že ten člověk nohy nemá. Musí je najít. Nebo může je najít. Jak je to důležitý? Zase. Zase si to můžeme vyzkoušet. Jako, když s nima děláte moc, tak vám to ten dech vezme. Jo? Když s nima neděláte nic, tak vás to jednak brzdí. Jo? Protože tohle to i brzdí ty nohy. A bere vám to taky dech. Jo? Ta míra není až tak veliká. To ne. Tohle je vlastně i výzva na Nordic Walking. Ano. Kdy teda tam si všimněte, že jako naprosto pravidelně vidíte velikou akci rukou, která je zbytečná. Tohle je namáhavý. Vidíte dlouhé kroky, a to pořádně prodloužené, velkou rotaci uprostřed trupu. Takže, a protože je to skupinový, nejlépe skupinový sport, tak všichni mluví. A to je úplná hloupost. Protože když ještě při takovýhle námaze, já jsem teďko šla v patě, takhle, že při téhle námaze se ještě bavíte o všem možným. A je to hrozná legrace a všichni se smějou.
Tak už teda jste vyčerpaný. Jakoby s bůlkama jako obecně docela dlouho, to mi přece pomůže, že jo? A to dělo jako víc i zabírá, to rozložím na podívejte se. Ano, ty hůlky můžou být pomocí a když vám to pomáhá, tak to můžete dělat. Já bych řekla, dejte pozor na to, abyste se jako nerozmachovala moc a nedělala dlouhý kroky a nepovídejte si u toho, protože to namáhaví. Jo? Dejte si vždycky pauzu na to povídání, to je lepší. Určitě v jistém terénu vám to dává i bezpečí. Ano. Není úplně pravda, že vás to vynese. To ne, protože když se opíráte dolů, tak se opíráte dolů. Jo? Takže to je akce dolů. Ale přesto to může být smysluplná pomoc. Jo? Trošku bych řekla, pokud potřebujete se... František Véle říkal, to je chůze čtyřnožce. Jo? To už nejste dvounožec, to už jste čtyřnožec. A pokud potřebujete být čtyřnožec, tak už je to známka, že je to trošku jako nad ty síly. Jo? Jo? Jenom to vědět. Kolik si toho naložíte, to, ale když to víte, tak s tím můžete zacházet. Jo? Protože spousta lidí dneska dělá vlastně výkonnostní sport a je to nad jejich síly. Jo? A to, jako když je to potom trochu moc, tak už to neprospívá. Já jsem pracovala, vlastně žila a pracovala nějakou dobu v Innsbrucku. Všichni vědí. Jsou hory. A všichni musí nahoru. Tyroláci prostě musí nahoru. Jo? A je to jedno, jestli v létě, v zimě, na lyžích, bez lyží, s nějakýma hůlkama nebo s něčím, prostě musí nahoru. A já jsem to vůbec nechápala. A měla jsem jednu pacientku, která prostě, už jí bylo přes 70, prostě musela na ty lyže a musela nahoru. A oddělávala si kyčle, jako to bylo neodvratné. Já jsem jako se pokoušela jí nějak. A po několika letech, když už jsem byla pryč, mi přišel od ní dopis, kde mi psala, že teď už mi rozumí. Ale trošku pozdě. Jo. Prostě se zhuntovala sportem, že musela nahoru. Myslím, že patří k životu taky, že jednou zjistíme, že jako jo, je tam krásně, ale já už tam nepůjdu. Prostě tam nepůjdu. Jo, to k tomu patří. My máme vzpomínky, máme fotky, jo, můžeme si zavzpomínat a jsme tam. No jo, co pak nahoru to ještě jde, ale pak dolů. No, jako... Jo, tak... Jak jsou ty hůlky dobrý? Ano, ale zase. Jo, úplně vám to neubrzdí. I dolů z kopce, nahoru do kopce je důležitý umět si uvědomit, že důležitá je opora. Jo, že teda ne, že tu nohu položím a nějak se cpu nahoru, ale že tu nohu položím a tlačím ji dolů, do země. Jo? To je stoupání. To je ta otázka opory. Minule jsme tu mluvili o opoře. A to je opora. Jo? Že já se zvednu tlakem do země, ne že se tahám nahoru. Když jdu dolů, tak je to vlastně zase ta horní noha jde do podřepu. A musí se opírat do té země. Jo? Jinak, když to chcete brzdit v kolenou, tak to jako nejde. Jo? Pracovat s oporou do země je důležité. Samozřejmě zase, ty hůlky, často je to i věc té bezpečnosti. Jo? Protože když klouznete, tak ty hůlky vám přece jenom
jako jsou to čtyři nohy a to někdy je výhoda. Zase si ale uvědomit, jaké riziko je být zodpovědný, protože tím věkem nejsme ani silnější, ani jistější. Vlastně ta nejistota stoupá. A když si vezmete sportovní boty, které jsou jako udělané bytelně, prostě té bota, v té se vám nic nestane. No a taky nic necítíte, takže šlápnete na kámen a nevíte o tom a jedete. Jo, to byla úžasně, to je strašně dávno, jsme měli ohnivou diskuzi o těch botách do těch hor, který teda musí být pevný, aby se ty kotníky ochránily. A já jsem říkala, ale nevíte, na čem jdete. Protože jestli je to kluzký, to nevíte. A jestli se tenhle, jo, když ta bota je v takovýchhle botách, kde je ochráněná, ale není to tvrdý, tak okamžitě cítíte labilitu. Okamžitě. To prostě je, to je sotva sekunda. A můžete něco dělat. V té pevné botě máte zpoždění. A to je ono. Jo, takže to vnímání, my jsme vybaveni vnímáním, které vlastně nám umožňuje bezpečně existovat v tomhle světě. A my si ho pořád bereme. Pořád. Jo, necítíme ani teplo, ani zimu, ani... Abychom necítili tu přírodní vůni, tak si uděláme chemickou. Jako my jsme v tom moc vynalézaví. Až si způsobíme vlastně spoustu potíží. Protože třeba nám to umožní dělat něco nad náš limit. A ten limit nechcem vzít. To se nám nechce. Ale vlastně je to život. To je prostě život. To jsme někam došli teď. Tak se musíme zase trošku povzbudit. Nějakýho taháka, trošku. Kyčle a pánev, chůza a dech, my jsme šikovní. Jo, a co nám brání? Co nám brání v té chůzi a co nás určuje? Tak, myslím, že je to jasný. Co nám brání a ve variabilní chůzi? Boty a ještě něco. V těch botách často máme ještě ponožky. Malé ponožky. Prosím vás, kupte si dneska prostorné ponožky. To nejde. No, tak teďko mám tip. A dneska jsem tam byla. Ahinsa. Ahinsa má už ponožky. Vy víte, co je Ahinsa, takže Ahinsa už má ponožky, není to dlouho. A mají pevný obchod v Praze. Je to na Vinohradech, je to londýnská, skoro v ústí do anglické. A když jdete tou londýnskou směrem k anglické, tak je to po levé straně. Je to malý obchůdek a mají tam už normálně ty ponožky. Já mám jeden pár experimentální a nemám ho tady. A osvědčili se mi, teda mě, jo, nestvrkávají se při praní. Takže ponožky už je šance nějaká. Tak. Nestvrkávají se. Je to bambusový vlákno, což je zajímavé. Tak. Co nás ještě omezuje? Není to pravda. Noha, když je právě aktivní, tak pruží. Jo, a to je, ale to se musí klást, protože noha, která se vědomě klade, tak už ví, kam se klade. Jo, ona jako si to ohmatá, ví, že je to tvrdý. Takže se tam nedupne. Ona se tam položí. Jo, měla by.
Měla by. A ona umí pružit. Jo, tohleto je vlastně taková, jako tohle celý využijete jako pružinu. Noha je pružná sama. Zkuste si poskočit. A nedupnout. Jo, a nespadnout. Zkuste si to. Jo, že můžete mi někce dopadnout. Ta noha. Zkuste si ty boty sundat. Zkuste si sundat boty. Nebojte na chvilku. Marku, pružit. Jo? A zkuste ucítit ty nohy na zemi. A teď si tam tak jako měkce. Jo. A vyskočte se. Jo. Jo, že to nemusí být takový. Jo? Můžete měkce a můžete to trénovat. Jo? Protože ta pružná noha je jedna bolest, která je poměrně častá. A to jsou ostruhy patní. Jo? Prosím vás, klasický vznik, určitě existují nějaký jako výjimečný, který jsou jiný, ale klasická ostruha patní vzniká tím, že to chodidlo je protažené. Že prostě nepruží, že při každém tom jako se takhle natáhne jako taková žvejkačka. Jo? A ta vlastně je to vazivo, které s těmi svaly spolu tvoří chodidlo. A když vazivo pořád takhle natahujete, tak ono bolí. To ono nemá rádo. Jo, takže začne bolet. A pak vám to poškrábou a ozářej a tak. Je potřeba vlastně naučit se pružit tu nohu. Jo? No, což je... Někdy si to nechají vymluvit. Vymluvit ne. Vy je musíte přelstít. Existuje celkem dost bezpečný tejp. Jo? Vypracujete. Tak já teďko tady takhle zkusím... V podstatě potřebujete odsud to chodidlo stáhnout k té patě, aby se nemohlo protáhnout. Jo? A pokud to toho člověka hned přestane bolet, tak ho máte. Jo? Jako existují i jiné, jo? Že může to být komplikovanější, ale ta klasická ostruha vzniká tím protažením chronickým. A když pod to dáte vložku, tak vlastně zvětšíte to protažení. Jo, takže to nedává úplně smysl. A jakože ta noha je furt protažená? Je moc protažená. Pořád. No, vlastně v té zátěži. Jako když si lehnu, tak asi není protažená. Ale v té zátěži ano. A když ji ještě podložíš, že jo, to se podloží to srdíčko a tak, takže ještě se to prodlouží. Jo? Takže to je docela jako velká zátěž. Samozřejmě může v tom být i obezita. Jako. To je, přibývá toho. Strašně. Tak. Jo. A... Ještě co nám brání. Takže boty, ponožky. Výborně. Jo, takový. Viděla jsem jednou studentky a říkala jsem, co pak se jim stalo. Jo, a oni měli tak úzký sukně, že prostě přibližně asi takhle. To bylo úžasný. Já jsem chvíli musela přemýšlet, co se to s nima stalo, než jsem na to přišla, že měli tak úzký sukně. Jo?
A ty kalhoty, co jako končí tady, to je, to pozorujte, jako co se s tím tělem děje, to je hodně zajímavý. A oni jak ještě mají takový ty sešmajdaný boty a tak jako... takže ano, oblečení. Ale ještě jedno oblečení, a to je velmi běžný, a to jsou ty úplně těsné kalhoty, případně velmi pružné legíny. Takový, co tu jako úplně leží. Oblíkli jste si někdy takový pěkně těsný? Mm-hmm. Jo, a ono to člověka tak jako nakopne. Jo, tak když si oblečete takovou tu pružnou punčochu, tak ono to člověku tak sede. Jenže to je past, protože to je jaký princip, když dáte tělu něco, co jako má ono vytvářet, jako elasticitu, a vy mu to dáte zvenčí, to ono si řekne fajn, dobrý, mám pohov. Jo? Takže ty elastické věci vám vlastně berou napětí svalové. Takže vy si ho oblíknete. Jo, to jsou ty, jako je to teďko trošku, myslím, extrémní, že sportovci fakt si oblíkají na ty výkony ty pružný, ty pevný punčochy. No ono je to nakopne, ale je to cesta do pekel, protože oni si omezí vlastně průtok těmi cévami. Takže... tudy ne. A navíc to pružný, co máte na sobě, vlastně má tendenci, že jo, ta pružná, že jo, gumu, když pustíte, tak ona se takhle zcukne. Takže ty celý kalhoty nebo legíny nebo co, jako má tendenci zkrátit tu svoji délku. To znamená, každý ohnutí děláte proti nějakému odporu. Jo, takže vy si musíte sednout přesně takhle, celá natažená, protože jinak furt musíte protahovat, teda bojovat s nějakým napětím, který mám dělat tohle. Ty kalhoty jsou jenom na stání ve výkladní skříni, na nic jiného nejsou. Jo? Ale to jsou všechny džínsy. Jo? I ty neelastické, protože ty jsou zase tak tvrdý a tak střižený, že jako v tom se nedá dělat nic jiného než stát. Tak. Takže chůze ne, nám nedělejte, zůstaneme stát. Takže my si opravdu jako bráníme docela úspěšně. A potom jsou ještě vzdálenější. Podprsenky jsme, myslím, už probírali v různých situacích. Co vám, mužů už se to netýká, co že nám udělají podprsenky? Prosím? Stáhnou hrudník, no a co máme v hrudníku? A když jsou velké prsa, tak to nejde. Jde, musíme najít tu správnou podprsenku. Potřebujete-li poradit, obraťte se, máme kontakt naši té podprsenky. Ano, protože jako my musíme trošku se snažit jako to dotáhnout, dokonce trvalo to leta. Ale konečně máme švadlenu, která umí šít podprsenky pro velká prsa. A řeší se tím, že teda ta žena se nemusí dusit a škrtit. Jo, protože opravdu podprsenky jsou problém. A jako kdo nemusí, ať je nenosí. Je nás dost. Je nás dost. To je nemusíme. No, ano. A potom ale, jako, abychom nenechali ty muže tak, jako, že z toho vyjdou bez problémů, krásný jsou košile. Jako zejména, když jako tady jsou takhle malí. Jo. Aha, děkuju, ale dobrý, tak, takže když jsou ty košile
tady jako úzký, tak potom jako vám udělají něco takového a vy z toho nemůžete, protože ty košile jsou pevný a nemůžete si rozepnout ty knoflíčky, protože máte kravatu a jste v tom tak jako uvězněný. Pomoc, pomoc. Takže saka podobně. Jo, jako všímejte si, někteří muži mají saka tak úplně nevhodně šitý, že tak jsou v tom takhle jako v pozoru a uvězněný. Je to smutný, takový trochu smutně legrační pohled. Člověk by prostě přišel a rozepnul jim to, ale to nejde. Nejde. Takže děláme si. Dneska jsem viděla zajímavou věc a to bylo dítě na takovém tom odstrkávadle. Byla to holčička a měla tu helmu takhle, takže jako neviděla dopředu, koukala dolů, nemohla jet, nabourávala pořád do zdi. Bylo to takový jako komický, já jsem říkala mamice, a nemá tu helmu trošku moc dopředu? Ona si ji nasadila sama, to tak jako... Tak jsem opustila terén, protože nechtěla jsem na ulici působit rozbroje. Jo, takový, jakože nám něco brání z důvodu bezpečnosti provozu a bylo to naprosto nebezpečný. Takových věcí si děláme hodně. Že pak nevidíme dopředu a nemůžeme se orientovat. Asi i tašky nemůžou dělat jako těžké kabelky. Jo, děkuju. To je dobrý. A takový ty věci, jako co si takhle dáte na bok, třeba dítě, ano, třeba dítě, nebo nějakou krabici, nebo něco. Psíka. Prosím? Psíka, který je menší než kočka. Tak toho se dá, ten je tak jako lehkej, případně se přitulí to. Taky dítě, který se umí už chytit, to je taky jiný, jo, protože když, to je zajímavý. Jak můžete úspěšně nosit věci, aniž byste jako se svým tělem jako něco nevýhodného dělali, ne nemožného, ale nevýhodného, je, že se s tím sjednotíte. Jo? Takže když máte dítě tak, že ono se vás dobře drží a vy najdete prostě ten střed, tak pak už to můžete dobře nést. Jo? Když právě jako se vystředíte, tak je to vždycky špatný. Jako krátkodobě je to někdy řešení, protože to třeba jinak nejde, ale vědět, že je to tý nouzi a co nejdřív z toho zase vylézt. Případně měnit ty polohy. Třeba ruksak nemusím nosit pořád jenom vzadu, můžu ho nosit taky chvíli vpředu. Jo? To je třeba taková docela úlevová věc. Hezký je nošení břemen na hlavě. V našich krajinách je to hodně nezvyklé. Ale vlastně je to ta nejlepší osa. Jo? U některých baťohů myslím, že to existuje pásek, který se dá i vlastně jako na čelo, nad čelo. Je to, někde to musíte jako najít, aby to nepadalo a abyste se do toho dobře mohli opřít. Jo, takže u těch velkých břemen taky přemýšlet, jak to opravdu nést, protože tam ten dech opravdu potřebujete. Jako, abyste super. Jo, protože ta váha sama, a to je problém i nadváhy tělesné. Ta vás prostě vymačkává. Jo, ale vy ten vzduch a ten koloběh vnitřní potřebujete pro tu námahu. Takže vlastně zajistit ten prostor. A to se musíte opravdu nést. A odkud se můžeme nést? Od nohou, kyčle a tady širocí. Tady
tady to nestáhnout. Jo? Ne. A teď si vezměte, jak vypadá i sportovní oblečení. Takový ty oblečky, co vás to takhle jako obepne. A tady vám to udělá ještě takový jako pěkný pas. A tady vás to obepne, takže nemůžete dýchat. Jo, všechny ty super trička. Takový ty barevný cyklisti, to mě vždycky baví. Ty jsou úžasní. Vždycky se to vyrojí. A jsou takový celý elastický. A ještě mají ty helmy a ty brýle. Takový mimozemšťani to jsou. A jako oni jsou celý vymačkaný. Takže vlastně, abychom mohli něco nést, abychom mohli ten výkon podat, tak vlastně potřebujeme ten vnitřní prostor. Abychom to udýchali, abychom si nevymáčkli vnitřní orgány. Jeden extrémní příběh jsem slyšela od studenta, který jako si vzal do hlavy, že ujede nějaký cyklistický závod a skončil, myslím, s krvácením střev. Protože se prostě úplně vymáčk. Existuje to. Tak abychom, to jsme se od chůze dostali docela daleko. Ale jo, co nás omezuje, jsou někdy taky představy. Jakože, že tam musím vylézt nahoru. Tak. Tak, tady jsem si něco škrtla, takže to nás určuje. Takže já se zeptám, máte nějaké otázky? Já bych se zeptal, jestli mluvila o tom chození pos, tak jsem se chtěl zeptat, jestli podle vás dává smysl chodit pos v nepřirozeném terénu, to znamená třeba chodit pos po silnici nebo po chodníku, kde já když chodím přírodě, tak cítím, že to je super, ale když jdu po nějakém chodníku, co není vlastně přirozený terén, tak vlastně to vnímám, že to není úplně pro mě jako super. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli chodím post prostě všude, nebo... Tak já když zuju boty, tak je prostě zuju a neřeším to, ale v tom umělém terénu někdy v létě musím řešit horko. Jo, protože ten asfalt, teda tam jako je potřeba dávat opravdu pozor. A je zajímavý, jak se člověk začne chovat. Třeba jako já, jak to cítím, tak koukám, kde je stín. A přejdu ulici, protože tam je stín a tam to nebude tak horký. Vím, že žulový obrubníky jsou výhodnější a třeba pražská mramorová dlažba, ta barevná, ta je skvělá. Jo, až na to, že klouže, to je tak dobře uchozená, že jako tam se dá i sklouznout. Takže je to určitě jako dlouhý štreky po betonu nejsou zajímavý a musím se na to soustředit. Jako když se dostanu do situace, kde musím prostě tím městem projít a je to, není za, když jsou různé dlažby, tak už je to jiný, že to jenom, zkrátím krok a dbám na to, abych pružila. Protože fakt tam jako neotlouct ty nohy. To je důležité. A jde to. Je to taková zkouška. Příjemný to není. Můžete. V létě nosím sebou jedny úplně tenoučký boty právě kvůli tomu horku. Protože jsem si spálila chodidla a to vám nepřeju. No, to opravdu bolí a trvá to, než jako si ty nohy zase jako dají říct. To už dávám pozor. Protože taky změna klimatu je tady a je potřeba se tomu jako přizpůsobit i v tomhle, ano. Tak. Ještě nějaká otázka? Mě to zaujalo s těma prstama a podprsy. Ano. Někdy jsem schopná, když jsem už to víc na vás prosím.
někdy jsem schopná běžet bez podprsenky a někdy je mi to hrozně nepříjemné. Jestli je tam něco, na co si dát pozor, aby to bylo příjemné? Prsa nemají konstantní velikost a máme periodu a prsa na to reagují, takže bývají citlivější, prosáklejší a těžší. Jo, takže to může být tom. Může to být i tím oblečením, který máte na sobě, protože třeba se víc třou, jo, že je tam větší tření. To může být taky otázka. Takže nevím, to spíš můžete vypozorovat vy. Ale jako když to je nepříjemný, tak buď neběžet v tu chvíli, a nebo si najít způsob, jak je trochu fixovat. Jo? Takže jednu podprsenku mít v záloze, když je dobrá, tak není taková chyba. Jo? Všechno, já nevím, jako spousta věcí je užitečných, když je umíme použít. Tak jako ty boty. Jo, já jsem teď ráda, že mám boty, protože jako by mi byla zima. A už tahle teplota, jako to nedám. Takže vědět, co je opravdu prospěšný. Jako nevzala bych si boty na podpatku, nevzala bych si těžký terénní boty, protože to nemá pro mě smysl. Samozřejmě, když bych pracovala v továrně, kde se pracuje se žhavými kovy, tam něco padne a jo, tak jako jo, jsou některé věci, které prostě to prostředí taky vyžaduje. A druhá věc je frekvence toho. Takže když si to vezmete v den, kdy je to nepříjemný, tak se svět nezboří. A když to budete nosit pořád, tak se trochu poboří. Jo? Že je to i o té míře. Ale asi už to neudělám. Koupila jsem si nedopatřením trošku těsné černé punčocháče, který jako mě moc natahujou tu nohu, jakože já v nich dobře stojím, ale hejbe se mi v nich špatně, tak asi je odložím. Jo, i to se může stát. A svět se točí dál. Je to o tom naučit se sebou zacházet. Abychom byli zdraví, veselí a šťastní. Jo? A když si jdete zaběhat, aby vás to těšilo a nebylo to nepříjemné. To je důležité. Jo? Takže se dostaneme k takové krátké sekvenci a to je o závrati. Já tady nebudu probírat skutečně závažné poruchy vnitřního ucha, protože jako to vás odvezou. A to je jiný téma. Ale takové ty, jakože se vám občas taková ta nejistota, kdy jako jste trošku, že vás to stočí. Závrat je vlastně rovnováha, je něco, na čem se podílí celé tělo. To je, myslím, to nejdůležitější, co vám chci říct. To není věc jenom vnitřního ucha. To je věc, jak sami sebe vnímáte v prostoru. A to vnímáte celým tělem. Nohy jsou toho velmi důležitou součástí. Když se vám ta celistvost z nějakého důvodu rozveze, a to můžou být zvláštní věci, jako třeba nevolnost. Jo, jsou nevolnosti břišní, kde máte motáka. Kde jako se držíte a nejste si úplně jistý v prostoru. Jo, to samozřejmě stres. To rozhodně. Když najednou dostanete zprávu, která jako vás úplně rozhodí, jo, tak se vám tak jako ten svět trošku posune, a vy si nejste jistí v prostoru.
Důležité je jako tohle vědět a v tu chvíli se usebrat. Jo, protože ono vás to rozhodí. Cokoliv. A vy se potřebujete usebrat. To znamená třeba a zůstat chvíli v klidu. Až se zase dám trošku dohromady. Chytit se, sednout si, nehýbat se. A zkusit prostě se usebrat, což je vědomá práce. Uklidnit se, nepanikovat. Pokud se to opakuje, jakože když teda beru zatáčku rychle, tak vím, že musím někde rukou se jistit, protože mě to mete. Tak o tom prostě vědět a nebrat zatáčku rychle. Jo, to je ta nejistější věc, kterou jako můžete udělat. Pak nastane období, kdy je radno, když jdete po schodech, zejména dolů, prostě mít tu ruku na klandru, protože to je to nejistější, co můžete udělat. Jo? Tu závrať nepopírat, ale vnímat, abyste se mohli jistit. Když jako si řeknete, aj, přece se mě netýká, tak jako můžete opravdu sednout, jako shledat na zemi, a to není úplně dobrá varianta. Důležité je taky cítit nohy, protože ty vás jistí. Jo? Takže citlivé nohy, které, jako když vás to mete, tak ta noha se umí postavit. Jo? No, máte k tomu nějakou otázku? Ty se na mě koukáš tak jako přísně. Jo? Jsou situace, kdy se nám to opravdu může kdykoliv stát. Stresové situace jsou jako nezřídkavé a někdy nám z toho je jako hodně, že nás to vezme. Mariko. Mě by zajímalo, tvoje zkušenost se strachem z výšek. No, tak... Pacienti a strach z výšek. To ne pacienti, to já. To já. Nedovedu to vysvětlit, já jsem jako holka nechtěla na rozhledny a když jsem musela na rozhledny, tak jsem se tam držela, protože jsem to jako nikdy neměla ráda, nelezla jsem na skály, ostatní lezli na skály, já jsem jako v tomhle docela postižená. A no, jako jistit se, no. Jistit se a nepřehánět to. Jo, pokud mi v tom není dobře, tak proč bych to dělala? Protože to dělají ostatní. A táta lezl všude. On byl jako dobrý. Ten lezl na skály a na všecko. A ostatní taky. A já ne. Nebo z donucení a opatrně. A vždycky jsem se držela. Je to ale vlastně, čím víc jsem si jistá sama v sobě, což je, já mám nohy, já se umím postavit, tak vlastně to lepší. Jo, takže ta jistota, ta usebranost, že jsem v sobě skutečně orientovaná, mě umožní s tímhle zacházet vlastně jinak. Takže už se nebojím. Dá se s tím pracovat. No, proto to říkám. Jako to důležité je vlastně uvědomit si, že je to celkový stav. Můžete pozorovat, co vám to provokuje, to je taky dobrý. Jo, vědět. Jestli je to třeba nevolnost, protože jako s nevolností a motáním hlavy mám taky zkušenost. A vím, že to je, takže se podle toho chovám.
Jo, umět s tím zacházet. A to znamená, že to zná, že jako... Hele, když je něco nepříjemného, tak já můžu to nechtít. Dejte mi s tím pokoj, a tohle to nechci a nechci se na to podívat a nechci to poznat a... Což je běžná věc. Dáme na to prášky, že? Jo, to pomůže. No. A nebo máte tu, jako se na to podívat a co s tím můžu dělat, abych to zvládla, abych, jako, dá se to. Dá se to, ale musím to samozřejmě přijmout, poznat a naučit se se sebou tak bejt, aby mě to nesmetlo. Hezký zážitek mám z letošního léta, kdy jsem měla návštěvu, maminka s třema klukama. Já jsem si vymyslela, že teda půjdem do Novohradských hor a tam je taková rozhledna, taková ta, ne drátěná, ale kovová, co jako jsou díry v těch schodech, jo, takže všecko vidíš a vidíš, jak to... Prosím. Ne, to byla Kraví hora. Na Kraví horu znáte. Kraví horu znáte, dobrý. Tak na tuhle tu rozhlednu jsme lezli, kluci samozřejmě, jako, maminka se mi v půlce jako už držela zábradlí, tak jsme ji poslali dolů. Tak se takhle jako hezky držela zábradlí. A tím to bylo na mě. Já jsem prostě musela nahoru. Nebylo jiné cesty, protože já jsem je měla všechny na starosti, takže já jsem musela. A zjistila jsem, že jsem to dala úplně v pohodě. Nahoru i dolů. I s těma dírama v těch schodech. Takže vlastně dobrý. Co jako mě se dělávalo na těch rozhlednách špatně. Jo, a držela jsem se jako ta maminka teďko, takže já jsem ji úplně chápala. Nemohla jsem podlehnout a musela jsem nahoru. No, to jsem to hezky. Jsem si říkala, klídek, dobrý. Malýho jsem měla porád u sebe a velký, ty už tam byly nahoře. Jenom jsem se usebrala. A už to bylo dobrý. Ještě k té rovnováze, co se týče třeba starých lidí, jako hodně rodiče moje třeba přes 80, tak s tím mají problém. Tam už asi se nedá s tím moc pracovat. To je asi vlastně, že celý život něco dělali špatně? Že se... mají teda závratě. No tak to třeba se najednou, jak to začne. No to je... Nemá tu stabilitu. Nemá tu stabilitu. To první je, jestli může chodit, nechodit v pantoflích. Jo? Pantofle jsou jako skoro nejhorší, pro staroušky skoro nejhorší obuv. A jenom výjimečně. No, tak jako, pokud by byla ochotná chodit v ponožkách doma, tak je to bezpečnější. To je jedna věc. A naučit se držet. Prostě se držet. A zpomalit. Jo? Protože většinou je to tou rychlostí, jo? Kdy udělá rychlej pohyb. A ono se to jako, tak jako točí ještě o něco dál než to tělo. Tak prostě se to tam někde se to tam točí. A má člověk takový jako, může ho to hodit. Takže prostě vědět o tom, zpomalit a přidržovat se. Bývají takové ponožky, které jsou podšitý tou koženkou nebo něčím? Takový ty, no ty neklouzavý i ty ňopíkatý. No, takový, no, že... To je, jsou většinou pletený a to je docela dobrý. Jo. Nechytá se na to ten bordel. A vlastně je teplo na noze. Je teplo na noze a je to bezpečnější než pantofle. Jo, to opravdu jo. Ta bosá noha je... jak se jmenuje Čakrt? Přesně jmenuje. Ondřej. Ondřej Čakrt je kolega, který se dlouhodobě zabývá problémem závrati. A někde, já jsem to teda nečetla, jo? Já to mám z druhé ruky, že? I Ondřej Čakrt říká, že 70% problémů závratí
jako souvisí s nohama. Což je významný. Takže když budeme chodit bosy hodně, tak máme naději, že v těch 80, když se to dožijeme, nebudeme mít třeba tolik zahod. A když, tak s tím umíme zacházet. Jo? Protože moje nohy vědí skoro rychleji, co musí udělat, než jako já, že bych si řekla, tak teď musíš ukročit. Prostě oni to udělají, protože vědí, že to, že mě to, že nespadnu. Jo? Tak máte ještě otázku k závratím? Můžu ještě dát jednu otázku. Já bych se chtěl zeptat, já mám vlastně tři děti, dcery a všechny tři jako chodí rávají špičky k sobě. Mm-hmm. A teď jako, samozřejmě mají na to nějaký cvik, ale oni to samozřejmě necvičí, zase taky na to zapomenem jim to připomínat. A je to, a přesto, že jim říkám stokrát za den, aby, že, tak jsem se chtěl vlastně zeptat, jak moc to tlačí, aby to třeba nedělali, když jim to asi zřejmě přirozeně, nebo já nevím, jo, nebo co byste jako doporučil, protože mě to přijde divný, chodí jako takhle, celkově tak zkoulený, a aha, sobě, jo, tak, jo, tak jako, no, to je zajímavý. Vůbec vlastně vidíme hodně, že přibývá toho stažení vlastně nohou k sobě. A to je zajímavé, že to opravdu dělá tohle držení těla. Jo, je to, tady se stáhnete a tahne vás to dopředu. A špičky k sobě, ano. Je to určitá nestabilita. No, jako odkud to může jít? To může jít od nohou, od kyčlí, od břicha. Případně ještě výš. Jo? Takže odkud to je, to musí vlastně se na to někdo z nás podívat, abychom to rozklíčili. Někdy se řešení najde rychle, ale důležitý je vlastně dbát na to, aby holky měly dost pohybu. Protože jak vypadá klasické... Prosím. Klasický, moderní, mladý člověk. Jo? Jo, tak ten je, případně je tady, takže ty kyčle stejně nevohnete, prostě tohleto. A tady jsou spadnutý dolů. Jo, takže oni mají ten předklon už z toho, jak sedí. Pak si to vezmou do stoje, no a zůstanou vám takhle. Jo? Nedostatek pohybu u dětí je vlastně dneska do očí bijící. Prostě zujte jim boty, vemte je do lesa. To všechno děláme. To děláte. Oni na gymnastiku a na skále a všechno. Skvělý. Ale stejně furt, jak mají tu tendenci, oni mají druhou pomáčat. A vy jste odkud? Já jsem tady z Dobřichovic. Dobřichovic. Ne. Tak, výborně. Jo, tak. Ne, tam může být spousta věcí. Když si vezmete moderní miminko, se narodí a co se mu dá? Plenky. A plenky, čím dokonalejší, tím víc vlastně zatíží krajinu kyčlí a pánve. Jo? Tam se může dít spousta věcí. První. Druhá věc je, jak to dítě tráví. Mám teď jednoho chlapečka právě s podobným problémem. Vlastně on si takhle občas si zakopává o vlastní nohy. A časem jsem zjistila, že klíčový je vlastně pro něj trávení. Takže pracujeme vlastně v břiše, když se to tak řekne. Jo? Takže těch věcí může být víc. Může tam být otázka postavení kyčelního kloubu nebo v kyčelním kloubu, který se taky dá ovlivnit. Takže tam toho může být víc. A když je to rodinný, tak možná je nějaká jako genetická struktura, která se takhle dědí a třeba je potřeba do toho vstoupit. Pamatuješ na tu stabilizaci, jak ty holčičky, co se mi vlastně tu kyčel stabilizovala do zevní rotace a ona se pak postavila s nohama rovně.
Jo, takže jako někdy se podařejí věci úžasný. No, já vám to povím. Já vlastně mám tuhle tendenci. Leta. Jako lidi, co mě znají dobře, tak vědí, že já jako když si stoupnu v pohodě. No, tak jo. A z jiného důvodu jsem poprosila kolegu, ať mi s něčím pomůže. A on mi zastabilizoval kyčle a já jsem najednou stála takhle. A teď stojím takhle. Dneska to mám dobrý. Jo? To jsou ty věci, které my nejsme dokonalí, ale dá se v tom hledat. Takže opravdu jako zavolejte si nahoru a klidně, možná by bylo dobrý vidět všechny tři ty holky. Protože když to bude podobný, maminku k tomu. Jako ten fyzioterapeut Ivan, to tam prostě vysvětlí, prostě... No, no. Potom, co je teda určitě pro ty děti dobrý, tak magistra Bočková, tam má Feldenkrais cvičení pro děti. A to si myslím, že... Skupinový, že můžou tam chodit. Jo? Tak se podívejte na stránky. No, tak dobrý, tak už jste na dobrý cestě, protože úplně takhle z voleje se to nedá. Já spíš jsem chtěl tady... Jestli má smysl, abych jako dvoukřikoval, nebo dávají ty nohy k sobě, protože ono to stejně nefunguje. To úplně nefunguje, protože se musí, víte, někdy je potřeba ukázat tomu dítěti to pozitivní. Jako, hele, tudy to jde. Jo, když mu jenom říkáte, nedělej to. Už jsme všichni, jako. To ne. Vlastně taky ten způsob práce, jak jako my tady se o to snažíme, je vlastně pro toho člověka najít tu cestu. Ne, jako mu říkáš, nedělej to blbě. To prostě není úplně. A u dětí... No, nefunguje. Máte nějaké otázky? Ještě zaujalo ta, jako jak jsi zvyšovala tu kadenci těch kroků. Aha. Že jsem jako často slýchávala, že pro člověka je prostě přirozená buď pomalá chůze nebo běh, jako pro tu nohu, že tam se jako ta noha jako nějak klade, ale přišlo mi přišlo, že když jsme to pak zkoušeli, jako rychle. Jako mně připadá ta rychlá chůze ohromně dobrá. Jako mě to vyhovuje. No. Já jako... Já můžu běžet jako dobře krátký tratě. Dlouhý tratě, no teďka už vůbec, jako, jo, právě jednou to přestává a tak už jako nechytám vlaky. Taky se nedají otevřít. Já když jsem si uvědomila, že jsem jednou skákala fakt do jedoucího vlaku, ještě jsem si otvírala ty dvířka. Říkám, to snad není možné. Jsem fakt jednou udělala, jo. Dneska si říkám, káču, pitoma. Že jsem to udělala. Že jsem běhala. No, běhala, no. Jo. Jako život je vývoj a je potřeba to respektovat a radovat se z toho, že se učíme stále něco nového. Jako chodit dolů po schodech a držet se klandru. To je novinka a je to moc příjemný, protože vím, že dojdu dolů bezpečně. Tak jestli nemáte otázky, tak ještě, určitě. Já jsem sama sebe přestihla několikrát, že chodím do kopce po špičkách. Že automaticky šlo víc na špičky prostě než na celou nohu. A začalo mě to zajímat, začala jsem se dívat kolem sebe a zjistila jsem, že spousta lidí to dělá. A přemýšlela jsem, proč to dělám, jestli jako... No. Mě to přijde jako sám, když to zkouším, že je to jako pohodlnější, než šlapat na celou nohu. Určitě. Ono záleží na sklonu. Od určitého sklonu, kdybyste šlapala na celou nohu, tak si prodlužujete achilovku, což je relativně nepříjemný a vlastně neefektivní, protože vy potřebujete se odrazit nahoru, což znamená zkrátit tu achilovku, jo, zapnout vlastně ten lýtkový sval.
Takže od určitého svahu, ano, je lépe mít tu nohu na špičce. Jo. Tam ale je dobrý opravdu pracovat těmi prsty do země. Jo, protože jinak, když jste jenom na těch prstech, tak si vlastně tady prodloužíte to chodidlo a nemáte tu sílu potom. Jo? Takže neudělat to až tak, nepovolit ty prsty, ale opírat se zase ta práce do té země. Jo? Protože ty prsty vás opřou a vy můžete jít nahoru. Jo? Takže je to práce prstů do země. Pak ano. Chtěl na prolamování nohou nebo kolem. Jak se to zbavit? No, pracovat z nohy. Jo? Postavte se ještě jednou, prosím. Já vím, že se pohodlně sedí, ale postavte se ještě jednou. A nechte ty nožičky tak jako na placato. Jo, prostě placatý. A teď zkuste hrábnout si do té země, ono to nejde, ono je to dřevo, takže ho neodhrábnem. A zkuste a pozorujte, co se děje s tou celou končetinou. Když dobře hrábnete, tak kolena něco dělají. Pokrčí se. Jo, je to jako když hrábnete, jo, když hrábnete rukou, co se děje v lokti? Pokrčí se. Jo, to je stejný vlastně mechanismus. Vy uchopíte zemi. A když uchopíte zemi dole, tak nemůžete propnout kolena. Nemůžou vám spadnout dozadu. To je dobrý, co? Jo? A vlastně to propnutí těch kolen, a je to někdy úplně katastrofální, kam až se ty kolena dostanou, je vlastně tohleto. Jo, že ta noha jenom leží jako placka. V podstatě máte váhu na patách, ne vepředu. Jo, vzadu na patách. A pak se do toho pověsíte. Zady kyčle nepracují, břicho máte pěkně vyvalený. Jo, takhle ty lidi ale stojí. Podívejte se, když pojedete vlakem z Dobřichovic, podívejte se na ty lidi, jak stojí na těch perounech. To je úžasný. Já někdy si říkám, to snad není možné. To snad ne. Takhle tam stojí. A kolena úplně dozadu. No, samozřejmě ten kloub tím trpí. To je jasný. Není to jasný? Je to jasný. Jo? A navíc z téhle polohy vystartovat, to musíte udělat spoustu věcí, abyste se z toho dostali. Jo? Když jste takhle, tak jste vlastně kdykoliv, kamkoliv můžete se pohnout. Vy jste v pozici, kdy můžete okamžitě reagovat. Což je velká výhoda. Jo? No ale pokud se uděláte standby, no, ale neudělejte to, když jste vlastně někde jinde. To je právě to, že vlastně máme lidi, kteří nejsou tu. A to je v naší práci, to je a bude čím dál větší problém. Ty lidi nejsou tu a my je teprve napřed musíme dostat, aby byli tady a pak se s tím dá něco dělat. Když jsou vypnutí, co naděláte? Tak, ještě nějaká otázka? Já bych se ještě zeptala, jako cvičitelka, doporučovala byste, abych s těma lidma cvičila třeba i ty chodidla, nebo i zkoušela chůzi, třeba používáme i balónky, tak jako s balónkama. S balónkama na hlavě? Aby ty balónky přece se kutálej. Jsou trošku vyfouknutý, ale prostě ten pocit, že mají něco na hlavě, tak už je narovnat. To je, ale to jim dejte něco, jako balónek je docela za prvý lehkej. Takže ten vjem je malej.
Ne, destička, knihy padají. Knihy nemám. No jasně, ale... Prosím? Co? Bločky takový cvičící. Bločky? Jo. Dobrý jsou sáček, naplněný rýží, něčím. Je to trošku těžší a líp to leží na hlavě. A vlastně to je dobrý na napřímení a jenom tak dlouho, dokud ten člověk necítí, že je to těžký. Jo? Jak starý máte, jako dospělý nebo... Dospělý. Tak můžete tak něco mezi 25-30 deka klidně. Jo. Ale jídla taky dobrý pro cvičovat. Určitě. Jako takhle píďalku dopředu a píďalku dozadu a roztahnout prsty, ano. Ale vždycky směrem k zemi. Jo, aby to dělali na zemi a naučili se o ty prsty skutečně opírat. Jo, protože jinak jsme pořád vzadu. Pak půjdeme takhle pryč. Tak já vám srdečně děkuju. A zase někdy nashledanou.